excited. It's the first race for me on a new team. I'm riding now for the Radon Magura Factory team. It's the first race of the year, so I'm really excited that the course looks great and everything looks good, so I'm pumped. The race here was pretty good organized, everything went well, and in the first run, in the first qualification run, I was second behind Thomas Slavik. In the second run I already could take the lead, the fastest time, and then in the final I was really nervous because Thomas already was pushing the time low again, so I was a bit nervous, but I had a good run and could take the lead, and yeah, I'm just really pumped to take the victory here. Startovka je plná skvělých jmen a velkých věcí, takže určitě sledujte tuhle tour a bude o co stát. Německo, super lidi, super, já jsem byl totálně ve stresu, úplně všechny skoky, všechny jízdy, co jsem měl, totální stres. Nakonec jsem se vyhecoval ke svýmu prostě dream triku, dal jsem ho tak čistě jako nikdy. Zajel jsem první místo, jsem tak šťastný, že bych to tady celý teď zbořil rukama, co víc si přát. Takže máme právě po vyhlášení první zastávka Hanover, nakonec mi podařilo zvítězit, což hodnotíme jako skvělý start do sezóny 2016, protože máme teprve začátek a čeká nás ještě spoustu práce, před námi 5 zastávek, takže uvidíme, jak se to vyvrbí, protože parta nekompromisní zabíjí, takže bude to těžké tohle udržet, ale těším se na to, takže určitě sledujte další zastávky a uvidíme, jak to celkově dopadne.